vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Poetický, tragikomický příběh jednoho starého mládence. Komedii o návštěvnících z vesmíru, objevujících radosti pozemského života. Nebo drama z období násilné kolektivizace. Já milujem, ty miluješ, srdečný pozdrav ze země koule a nebo Kohout plaší smrt. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.